Sezona koštů vín, tak to je v plném proudu. A výjimkou není ani Moravský Žižkov na Břeclavsku. Než se ale vína na takový koš dostanou, musí je někdo zdegustovat a ohodnotit. No a právě s regionální televizí jich jsme na degustaci do Moravského Žižkova v sobotu 10. března vyrazili. Jak to na takové degustaci vypadá? Pojďte se na to podívat. Já vás vítám na dnešní degustaci vín místní výstavy, která proběhne příští týden 15.3. ve 13.00. Dneska máme degustaci vín k místní výstavě, která bude probíhat příští týden 17.3. ve 13.00 tady zase v místním kulturním domě. Jo, a vlastně je to degustace, kde se ohodnotí vína, aby se mohli zapsat do katalogu, aby každý z vinařů, který semka dává vína, viděl, jak ty vína jsou jakoby kvalitní, nebo jak jsou vína ohodnocená. Jo, a potom jako si z toho udělal každý jakoby takový ten svůj úsudek, jestli ty vína má teda dobrý, nebo jestli jak ty vína vlastně vůbec vypadají. Jo. Máme tady nějakých 594 vzorků. Jedna třetina vzorků je z Moravského Žižkova, jo, a jinak je to z okolních obcí, protože nás sem jezdí vinaři z okolních obcí, nebo jsou to vinaři, kteří se odstěhovali, nebo prostě místní vinaři, kteří se tady rádi vracejí a vlastně na té výstavě se potká hromadu lidí, dá se říct, jakoby, taková jedna rodina vinařská. Přestože degustátoři mají na svých bedrech velkou zodpovědnost, aby všechny vzorky před blížícím se koštem vína správně ohodnotili, všechno se odehrává v pohodové atmosféře. Degustace probíhá, že vlastně spoustu vinařů je tady známých okolních a jsou to vinaři, kteří mají nějaký vinařský podniky nebo prostě svoje vinařství doma a nelosujeme, prostě zapisujeme to podle, nechci říct, výběru vinaře, ale prostě dojde vinař, tak se mu nabídne, co by chtěl jako hodnotit za odrůdu a prostě vybere se jako na základě zkušeností, ten to zapisuje, prostě, aby zase si nehodnotil jenom odrůdu, kde má třeba nejvyšší zastoupení svojí vzorku, jo, nebo takhle. Degustace vína se v Moravském Žižkově účastní jako střílení matadoři, tak i nová mladá krev, zkrátka milovníci vína všech věkových generací. Máme tady jako takový spektrum, když se podíváte do sálu, tak jsou tu matadoři starší, nebo starší vinaři, taková střední generace a hodně mladých. Hodně mladých, neřekl bych jako nováčků vyloženě, ale jsou to kluci, kteří absolvovali nějakou vinařskou školu. Možná ještě studují na vysokou školu, ale už prostě ten zájem je, jo, a jezdí sem rádi bodovat. Co se týče žen, tak bývá, nechci říct, je to takový nepoměr, ale bývá tu 3, 4, 5 žen, jako, který mají taky zájem o víno samozřejmě. Pravidelným účastníkem degustace je i starosta Moravského Žižkova pan Josef Osička. Hodnocení vín se ale přímo neúčastní a nám prozradil proč. Tak já si nedovolím hodnotit víno, v podstatě nepovažuji za odborníka na víno. Na to jsou právě specialisti, kteří musí vyhodnotit a hodnotit víno a taky by se to mohlo by to být střet zájmu, poněvadž dávám cenu, tak potřebuji, aby to vybrala odborná komise a ne já. Tak košt proběhne, toho se účastním, dochází k předávání cen za mě za starost jako za obec, tak samozřejmě za vinaře, pak se předává cena za Stanislava Krejčího, který bohužel už není mezi námi. Mám rád dobré vína a je mi jedno, jestli je to červený, bílý nebo růžový, prostě dobrý kvalitní vína mám rád. Jednotlivá vína se hodnotí na 100-bodové stupnici a každá skupinka degustátorů dostala za úkol prokousat se více než 30 vzorků. My hodnotíme odrůdu Chardonnay, máme tam pár rosé cabernetů a pár kive bílých. Je to zhruba 38 vzorků. Hodnotíme 100-bodovou stupnici OIV, takže je to vzhled, vůně, chuť, celkový dojem. A zatím se mě vínka jeví velice pěkně, samozřejmě máme za sebou zhruba 10 vzorků, jedno, dvě byly takový malinko horší, ale jinak ta kvalita je vidět, že ročník byl docela povedený, takže ta vína jsou pěkná, aromatická, i ta chuť vypadá velice nadějně. A na co si musí degustátor dávat opravdu velký pozor? Z mého pohledu je to hlavně ohodnotit správně ta lepší vína, jo? Pokud a správně rozeznat nemoci a vady vína, tak aby jsme někomu
vlastně na tom koště nějakému vinaři neublížili, protože každý se snaží dát vlastně ta nejlepší vína ze sklepa a tak je to takový malinko i zavazující. Mezi degustátory měli sice už tradičně drtivou převahu muži, ani zástupkyně něžného pohlaví se ale nenechávají zahambit. Jednou z dam, která se nebála zasednout do hodnotící komise, byla i Veronika Mádlová-Kohoutová. Takže my hodnotíme v naší komisi Zweigeltreve a Rulandské modré, v těch vzorků je celkem 36, takže tak akorát. Začíná se samozřejmě barvou, potom vůně, chuť a celkový dojem, takže to je taková ten základ, jakože velmi stručně řečeno. Víno mě baví a hlavně mě baví prostě to, že každý víno je jiný a baví mě prostě ty vůně v tom poznávat. Já mám teda radši červený odrůdy, protože já v nich nacházím prostě větší rozmanitost. To je jako samozřejmě můj osobní názor a mám tam ráda tu ovocitost a tak dále. Sice se říká, že na Moravě údajně nejsou dobrý červený vína, ale já si myslím, že to není pravda. Že to je jenom o tom, jak to ten vinař vyrobí. Role garanta degustace v Moravském Žižkově se zhostil Martin Valihrach z vyhlášené vinařské rodiny. A v čem vlastně tato úloha spočívá? Tak je to vlastně taková záštita té výstavy, anebo jakoby pomoc třeba méně zkušenějším vinařům, když si neví úplně rady nebo potřebují poradit, tak mě zavolají, já tam zajdu, pobavíme se o tom víně a třeba jim poradím, co s tím, jak to bodovat a potom při rozstřelu vlastně výběru šampiona, tak taky taková jakoby záštita nebo takové vedení té subkomise, která vybírá šampiona výstavy. Podle reakcí degustátorů, kteří se o 2. březnové sobotě k hodnocení vín v Moravském Žižkově sešli, to vypadá, že se milovníci vína mají na nadcházejícím koštu opravdu na co těšit. Ostatně, košt jako takový má v kalendáři obce své pevně zakořeněné místo. Co já pamatuju, tak košt je vždycky kolem Josefa, vždycky je to josefský košt. Já s oblibou na samotném koštu při předávání cen rád zdůrazňuji, že mám zrovna svátek, takže ten košt pořádají vinaři kvůli mně, jakoby ve srandě. Ale je to několikátý ročník, je to vždycky takhle a je to významný svátek, je navštěvován ze širokého okolí různými lidmi, vím, že sem jezdí spousta lidí z Prahy, z okolí Prahy, z Čech.